Tamhle někde v košíku, pravděpodobně to bylo ten košíku, jestli ten košíček je čistý, to už je značka. No, už je to hajka. No, nepodezírám tě, že by si tím hasil trávu. Hele, budeme tři děčinky. Budeme tři děčinky. Já si jdu, jo. Tak začneme, jo? Začneme. No. Takže světla zatím mám rozdíl celý, jo? Ne, to je se desetla. Desetla má, jo? Takže on to může. Odkud já vycházím, ty poponu dělat, jo? Době. Modro, tak tady se nemohli dělat. Tohle je. Je pro tebe. Pro všechny. Kdo teďka dělá nám pověď? Tam někdo, kdo by mohl dělat nám pověď, jo? Asi ne, co? Panu máme na koupnutu. Zavřete tu poponu, prosím. Dobrý, nevadí. Ale toho bychom možná mohli udělat. Amen.
Jsem slavná! Not
abstinentálci vítěze. A přijat zdá se, že je změna hladěna a bude ještě rozhladěnější, až uslyší. Můj Bože, dá se loká. Takže jeden. Je tak hnusný.